Černínský palác tonul v březnovém raním šeru. Tmu rozptyloval jen kosodelníky světla prodírajícího si cestu za sklenou stěnou na druhé nádvoří. A tam leželo lidské tělo. Bezvládné tělo v nepřirozené poloze bez hnutí a nikdo o něm nevěděl. Nevěděl? Středa, 10. března 1948. Zvonko hra z opačné strany Loretánského náměstí Neúprostně odměřovala čas. V tom se objevil na druhém nádvoří člověk. Váhavě vykročil k tělu ležícímu pod okny ministerského bytu. Sklonil se. Uchopil nehybnou hlavu do dlaní a otočil ji ke světlu. Byla chladná a údy stuhle. Proboha, to je přece pan minister.